hrál multiplayer, to asi víte. A dneska se mi stala jako fakt hustá věc. Koukneš na to. Jo, tak tohle to přeskočíme, dobře. Takže já musím zadat login. A už jsme zase zpět a vy asi nic nevidíte. Tak se tady trochu rozsvítíme. Těžil jsem, jo? Těžil? Ale no, koukejte. Hop. Jedna. Šup. Druhá, prostě nehorázený štěstí, stalo se mi tohoto poprvé, ne? A je to jako fakt hustý. Tak se koukneme, kolik toho, já jsem to vlastně, a já jsem to ani nepočítal, ale jsem si, jo, každý bude tak pět. Jeden, druhý, třetí, čtvrtý, pátý, jo, to se. Dneska mám vůbec štěstí, protože už jsem narazil taky, ale tam jich bylo 8 dokonce. Ale... Tak kolik jich máme teda? Ale... Zase od té doby tady asi zase pohodím zlujo. No, dokonce jich tam bylo 6. Tak já tady rozsvítím, jste viděli. Já to vidím jako dobře, jo, ale já vím, že pak, když to pouštíme, jak vidíte plný prd. Redstone, ten si hodím potom. A když se kouknete, jo, tak jsem ve výšce nějakých 17. Podle mě je to úplně nejlepší výška prostě na diamanty. A teďka jsem vlastně našel jeskyni a ty jsou pořád takhle ve výšce. Ta celá jeskyně je ve výšce od prostě od 0 do 30. Takže to je úplně superový, to úplně miluju takovýhle jeskyni. Dopravy je toho tady strašně hodně. Kde je sakra ten východ? Je tady, hle, to vede dolů. Já už to taky nepamatuju. Ne. Kde je fuk? Ne, já jsem neměl torče, protože já to vidím. A prostě... Psal jsem jednomu kámošovi. Říkal jsem si, nebudu svině. Prostě ať vezmeme pár dřeva, tady rozsvítíme a zapnu fraps. No a on si tam, vole, něco staví a prostě neodpoví, no tak. Chce mi to trvalo trochu díl, než jsem to pustil, ale... Nakonec jsem to pustil. Tak, my teďka rozjíždíme v obchod. Je to vlastně warp shop. Ještě o tom... Spíš o tom nikdo neví, protože je spodní patro ve výstavbě, tam vlastně budu mít já ten obchod. A budu tady vlastně obchodovat úplně snad, doufám, se vším. Když nevím, za jak dlouho tam budu mít úplně všechno. A kámoš, ten vlastně už má, ten má obchod se žrádlem. Tuberian. No, ten, kdo hraje na českém Pařanovi, asi o něm ví. On je to takový týpek. No a ten taky jako tak začíná. No, takže ten, jestli to někdo zkoukne z českého Pařana, tak ať se ozve, ať napíše zprávu. To asi každý ví, snad tak se to píše, ještě to nenapíšu teda. Když tak se to píše takhle msg a nic. Že jo, takže v našem případě by to byl buď Jarda a pak samozřejmě nějaký text anebo Berian. A když vám to něco napíše, že tam není, třeba jako já teďka to vyzkouším, on tady není. Tak to napíše player not found. A když teda třeba tady kámoš je, když mi nebudu. Nic mi nepíše. No. Nic mi nepíše prostě. No. Je to vůbec mohl mít. Mohl mít 5 diamantů a hovno. Už to řeknu takhle. Tamhle jsem ani neviděl, jak tam staví. To. No, zase ty jo, já bych se měl zase zastekat, no tam si staví, prostě neodpoví.
Já už se tady mohl stekat, protože zase hrajeme nový set, jo. Já už jsem měl zase baráku něco postaveného, zase mám prd. Takže zase, no, stavíme jak blbci, protože se rozumím. Ale je to fakt jako dost hustý místo tady. Tady ta voda vlastně tady byla, jenom jsem mi to trochu zarovnal. Uvidím, má to zase celý posun a postavím tady nějaký bazén veřejný. Vidíte, je to fakt jako docela hustý. Já mám zase prd barák. Nemám ani celý barák dostavěný. Ale jako je to fajn. Možná mě to ani tolik... Tady mi vlastně chybí střecha a celý patro ještě to dělat tady prostě to. Ale ani mě to tak nemrzí, protože vlastně my jsme hnedka potom přišli. A co? Prostě operátoři za to, že to spadlo, rozdávali prostě nástroje. No, byla tam jako docela velký schon, ale něco jsem si na to. Takže nahoře to mám. Tady už něco, co mi z toho ještě zbylo. Měl jsem úplně totálně plný inventář. Plně plný jsem to tady měl, už mi tady chybí kolik věcí, prostě brnění mi tady chybí. To jsem tady měl asi 5 kusů a takže jako úplně superový. Já si tady rovnou uložím, diamantový bloky, jo. A tady to jsem si teda poctivě našel, to se neřekl. Já si nechám ještě dopálit tady. A kam jsem si to dával, ten... Tak už to musel pamatovat, kde kam jsem si to dával. Jo, tady, hle. Jo, to je asi tak všechno. Ani doufám, že tohoto video zveřejním, to nahrávám. Co je dneska? Dneska je středa, tak ve čtvrtek by to tam se měl být. Začíná to. Jo, ještě tohle. Doufám, že mám ještě čas. A to jsem chtěl ještě ukázat. Hnedka, než jsem si postavil barák, prostě jsem si začal stavět farmu. Nakoupil jsem stone, protože jsem žádný neměl. Udělal jsem si z toho halbloky. A první, co jsem vlastně dělal, tak byla farma, protože jsem věděl, že půjdou ty věci na dračku. A co se stalo? Šli na dračku. Protože vlastně mapy, knihovny a všechno, prostě úplně superový. Tak jsem se kouknul na nějaký zase... Předtím jsem měl farmu jenom na obilí a teďka jsem si udělal farmu i na... cukr. No ale to je trochu složitější, protože vlastně... cukr musí mít nějakou vodu, že jo? Takže tady jsou tři kanálky. Pod tím halblokem jsou vždycky kanály. Protože to roste jenom u vody. Vedle vody přímo. A jenže když tady pustím vodu, tak voda mi to nesklidí. Takže musím vlastně tady hledat nejen co chci, že jo? Třeba tam takhle picnu. Picnu, zastaví se mi voda, pustíme to tady, sklidíme to, protože už to nemá vodu a už to samo popadne. No, to je tak celý princip. Akorát teda dělal jsem to na 7 kostek a pak 8 kostka šla dolů. A zjistil jsem, že ten prout je slabý, takže jsem tady musel tady vynechávat jednu kostku mezeru, aby se tam ten prout zase rozjel. No a tady to je stará klasika prostě. V obilí. Tady v potě mám vodu, že jo, to ucvaknu. No. To mi prostě pustí vodu, sklidíme to a dáme 100 severů v kanálu. Tak. Úplně jednoduchý. Nevím, jestli si budu rozšiřovat tady vlastně teče ten kanálek. Já jsem to, naskládal jsem to tady neucpal, protože bych ještě tady ten jeden nemohl pak dělat, tak jsem to neucpával. Kašel jsem se na to. Prostě to vždycky chvíli nechám ucpaný, aby se tam nedělali ty vlnky a pak tady seberu všechno. No. A tím bych se s váma tak rozloučil. Asi rozloučil a já půjdu zase těžit dál. Ukneme se ještě s tím. Úplně superový místo, prostě jsme našli, jsem strašně rád. Že to vypadá fakt jako krásně. A
to jenom tady doskáču nahoru. No a dneska se pustil nějaký PvP server do českého pařana. Tak jsem ho taky zkoušel. A jo, bude to, akorát ještě se o tom musím... Něco už jsem o tom čet, jak to bude asi fungovat, ale... Budu muset ještě nějak dohledat všechno a... Asi až přijde, až přijdou ty kámoši, až budu odpovídat, hlavně půjdeme na Skype. Nebo na Skype, spíš asi na TeamSpeak. A postavíme tam nějaké hrát a... Budu slušný. Neslušný váleční. Jo, tamhle mám smrky. To jsem si včera prošel, asi hodně daleko jsem šel, než jsem to našel a 40 sazeníček jsem nějak natěžil a tak jsem to teď nasadil. A jsme vlastně měli černý dřevo. A taky jsem hledal Klaj, ale bohužel. Prošel jsem asi 2000 prostě těch metrů a, nebo kostiček. No a nic prostě. Nenašel jsem ani trochu Klaj. Tamhle jsou ještě ty zbytky, tam jsou ještě asi každá má půlka půl bedny, má asi každá ještě diamantových právě předmětů. A jak vidíte, úplně superový místo tady. Vypadá to fakt jako hustě. A máme vlastně ten náš obchod. No, a to je tak asi všechno, no. Takže s tím bych se s váma asi 100% rozloučil. A zase příště nějaký ukázky. Čau.